Hej kámo. Pálí se mi o výpuk. A mý problém s tebou. Tohle je vlog? Není to vlog, je to shitfest. Aha, debílek si prožil první pát, jaký jsou tvoje pocity? Hej kámo, vůbec žádný adrenalin, nic, se až divím. A fakt jsem se tlemil kámo. Hej, bylo to příjemnější, než jsem si myslel. Stará, stát tu zapalem. Kurva. Jak se řadí? Dolů je jednička, nahoru 2, 3, 4, 5. Tak, jdem jezdit k***iny, je to se rozsekal, když jsem to zvedl na zadní. Jdem na to. Hoku. Tak tam smrdí třeba nejvíc spálenina, fuj, smrdí jak hovno. Ono to bucha z výfuku. Já si říkám, co se tady pálí, že se pálí guma. Jak? Fuj, smrdí to no. To až teďka. No, další problémy, kámo, kento já, 10 z 10. Doporučujeme, máme tady novou gumu Mitas a pálí se mi o výfuk. Kamaráde. A mý problémy s tebou. Jdeme počilovat trochu. Máme tady hudbu, máme tady JBL, tak jdem chillovat. Ono můžeš nastartovat tak, že jakoby sedneš na to, dej si pryč stojan, máš tam kopnutou jedničku. Když pojedeš trochu pomalinku, budeš pomalu pouštět spojku, ono to chytne. No a pouštěj spojku pomalu. Můžeš jet. Bacha na foťáky. Mr. Car, a.k.a. Marek, a.k.a. nevím, jaký má další přezdívky, se to snaží nastartovat. Snaží se to nastartovat jakoby rozjezdem. Ono se mu to povedlo.